Tak. Žlutej. No, prohrál 10krát, to je dobrý znamení. Vidíme, jestli tu žlutou a zelenou, jak jsem tam viděl, bude používat. A on má, bude používat všechny. Ale začínám s 3 manama, a to je dobrý znamení. A lobotomie. To už je horší znamení, ale zatím mi to nevadí. Lobotomie. Což je holení. Holení příšer od skillu. Já to mám taky, ale jako zbraň. Takže ho voholím dřív. A on zastavil útok. Dobře, no to kdo mě ne. Au, za 2. Co to bylo? To byla zbraň. Ale příšera neútočila. Protože ji zastavil. Tak já ho voholím, ať si tady potom nedovoluje. A to je všechno zatím. 48 karet má. A chce si lízat další. To se mi nelíbí, protože si chce něco rychle najít. A už má dost man docela. Kopínák, že bych ho vyložil. Jo, vyložím ho. A dokonce dvojnásobně si chce lízat karty. Aha. Tak se podívám, co tam má. Manu, no, hodí se to. Já už mám připravený pandemonium, kdyby tam začal něco moc zlýho množit. A zatím to vypadá, že se k ničemu nemá teda. Tak, já se podívám zase, co tam má. Zase Manu, tentokrát neupgradelou. No už to začíná. A už tady mám nožiče. Takže já si tam dám žrouta. Vemu si jeho kartu. On má taky žrouta, jo. Dobře, tak to pandemonium ještě házet nebudu. Vyložím to, tenhle ten štít. Počkám na žrouta. Tak, správně. Takže tady za jednu manu dostane 2 zelený. Za jednu bílou. Tak vyložíme manu, sežereme, nesežereme, nejdřív hodíme pandemonium. Ale úplně nejdřív si skopíruju jeho kartu, což je mana. Pak hodím pandemonium, jo, hodím ho. Tak, a teď něco sežeru. Tohle chcípne časem. Tohle nemůže nic dělat, ani to nemá útok. Takže tyhle 2 vynechám, tohle sežrat nemůžu, tím pádem mi vyšlo, že musím sežrat tohle. A voholím tohle. A jdem dál. A hele, další holič. To ne teda. Chtěl by mi voholit moji žroucí příšeru, to teda ne. Já ho voholím tak, pak si sežeru tohle pojznutýho, abych měl větší HPčka. Potom si enchantnu holítko, protože se mi hodí a nerad bych, abych u něj nějakým způsobem přišel. Pak se podívám, co mám on, supernovu, to mi přidá od každý many 2. Tak, vyložím druhýho příšeráka a to je vše. Kopírák. Co má on? Manu upgrade low. A to asi vyložím. Vyložím druhýho kopíráka. Pak musím tímhle tím, protože už má 7, tak musím sežrat tohle. A příští kolo sežeru tohle. Tenhle bohužel tady bude tak šrotovat na prázdno. Zatím. Jestli vyloží nějakou malou potravu, tak si taky zažere. Tak, takže si
takhle, jak to bylo naplánováno. Se podívám na něj, on má dva hýly, teda jeden, já si ho vemu dvakrát. No, takže použiju tenhle ten hýl za dva, každý kolo. A ty další zatím nemusím, takže zatím nic. Zastavil svůj útok, což mu dovoluju. A teďka mu to ještě sežeru navíc. A má štíty, aha. Takže já se healnu. Vemu si další štít, abych jich měl dost teda. Ještě od něj. A jo, je to v suchu. Mám dost štítů. A on je neschopnej. No jo, klidně si lízni všechny karty. Nepomůže ti to. Už jsi odepsanej. No. Tak tady použiju Stone Skin. Ten bych si normálně šetřil, ale jak říkám, hele, další štíty. Jak říkám, tak v bronzové aréně nemá smysl boostovat APčka na maximum, protože ten zisk elektrum na konci je minimální. Tak no, není nebezpečný, takže já vyložím další kopírák a tak už těch štítů mám nějak přehnaně moc, to musím začít vyhazovat. Ale je vidět, že budu muset změnit holítko za tu zbraň, která ničí permanenty, protože on sem bude sázet za chvíli samý tyhle ty neprůstřelné štíty. Ale tohle snad ani nechci, nebo takový dobrý štít a teď ho nechci. No nechci ho, no. Takže no dobře, já si ho nechám, zahodím teda ještě tenhle jeden. Pro jistotu, kdyby ještě vytáhl něco ze zálohy. Žrouta. Ten mu nepomůže. A zničíme si jeho zbrání, která tady do mě klope. Tak, sežereme mu žrouta. A hele, ti můžu vysadit zbraň a udělat z ní příšerku, takže to udělám. Ještě bych si to vzal jednou, ale bych musel zase něco zahazovat. Takže asi nic, no. I když mě přijdou ještě asi dvě zbraně. Minimálně, takže já si to vemu a zahodím tenhle můj hezký štít. No. Každou hru se nehodí, no. Tak, správně jsi to vysadil, teď ho sežeru. Kdyby jsi to tam nechal, tak na něj nemůžu. Jsi hol tupej, no. Tak, mana a ňam. A ještě mu ho oholím předem. Aby mu to nedávalo ty, no, má stejně plno. No. A co tam má? Tak. Vyložíme. Ještě jednou vyložíme. A už na to nemám. Tak další kolo. Už má 16 karet. Ono to jde rychleji, když to dělá po třech. Ještě tady s tím stopákem. Mana. Sežereme. Nemám nic na holení. Tak, no. No nic, tak. Teď ještě bych potřeboval akorát, že on si tam mění štíty zbytečně. No, lepky, jo. Chce si generovat skeletony. To měl vyložit dřív. Já stejně nakopíruju many, abych jich měl dost. A jdu dál. Potřebuji tu zbraň, ať mu to tady zničím, ať už ho doklepu. Já mám 33 karet, tam může být ještě někde na konci až. No, tímhle si budu lízat karty rychle, když on už
10 karet mu zbývá, to je 10 kol. Tak, já si tady vyložím ty jeho množiče. Vyloží jednoho, já mu ho sežeru. On mi ukrad moje lízátko. Stejně ho nepoužije. Má 6 karet, teď přestane lízat další. Co to tady na mě zkoušel? Nějaký neúspěšný útok meteoritický. Sežrat. Sežrat, říkám. Na jedné příšeře se nakrmím dvakrát. Tady se trošku pomnožím. A on má manu. No, tak si vám třikrát. Tak. 6 karet, 5 karet. A teď už nebude používat tady ty. Nebude. Hlavně, že mi krát. Já mám další. Tak. Pomnožíme, zamnožíme, vymnožíme. Skopírujeme enchant. Nepotřebuji mít zkrát, takže dál. Zase ukradne, ne, tohleto. To říkám. Je, to je lama. No, není lama, no, takticky je to asi správně. Abych si nelízal další karty, ale jemu už to nepomůže. 4 kola do jeho smrti. No, tak co má? Střílení. To nepotřebuju. Zamnožím. Tak. Zahodím jeden tenhle šít. Já si můžu vlastně žrát svoje. Oni stejně do něj neutučej. Mě by to akorát zvyšovalo štíty. Tak, mana. Sežeru, sežeru, zmnožím. A já jsem mohl sežrat ale jeho skeletona, který jsem tam teďka dva vygeneroval. Skopíruji si jeho many. Sice už jich mám 20, ale já rád. Mám všeho hodně. Tak, 21 mám. Plus 5. No, dobrý. Tak. 3 karty. Někdo tady chcípne na nedostatek karet. Jen si střílej. 4. Takže sežeru jeho skeletona a jeho skeletona. Tady si zase namnožím tyhle ty. Ale on si tam nedal štít. Tak to je pěkný damage. Já ho snad ještě zabiju dřív, než on chcípne na karty. To jsem teda zvědavý. Asi dám heal, jenom abych se zbavil karty. A zase money. Do sbírky, tak. 25, 30 man. To je pěkný. Heal 2, no, to mu pomůže teda. No jo, málo mám. Tak, ještě si sem vyložím jeho nějaký růžový příšerky. No. A jde do hrobu. Hehe. Tak, zatočíme. Enchant, nic. Skoro. Vysazování. Vysazování je doma. Aha, ještě něco? Nic. Tak před náma je poslední souboj. Jsem zvědavý, jak dopadne.